No, dobrý den. To je opravářství? Ano. No, dobře, já tady mám tiskárnu, ona je malinko porouchaná, mohl bych k vám dojít? Napiš problém. Jo? Dobrý, tak za chvilku jsme tam, naschle. Naschle. Dobrý. Dobrý. Dobrý den, Obal, prosím. Obal. To máš, to je sráček, Obal. To je správný. A co s tím máte? No, netiskne. Ne? Potřeba ji opravit. Ještě opravit. Nazdar, opravíme to všechno. Ale? To se opravuje. To je taky špatné. Počkat, pane opraváři, bude ještě tisknout? Jistě. To bude fungovat jako svin. To je v prdeli. Nástroj se píče mi rozbil. To je v píči. Moment, pánové. Já začnu pokračovat s opravama. Nová technika. Hej, Dobrý. Dejte trochu na zem, vole, to nedělá tí rány, vole. Opravíme. Tohle rozpůjde. To nejde. Je sráč. Dobrý, ne?